Všechna 4 podlaží spojuje tak, který umožňuje bezbariérový pohyb prakticky ve všech podlažích budovy. Jejich součástí jsou i byty pro pracovníky sboru a faráře, čili nad námi jsou byty farářů. Na základním žebříku pomíná jednoduchá ocelová zvonice, která je díky své výšce dobrým orientačním bodem a jakýmsi zvukovým majátkem vysílající do okolí pozvání bohoslužby do návštěvy. Ještě také zopakuju, co je důležité, že charakteristickým rysem pro činnost našeho farního sboru soužití se skupinou korejských a odvedávání japonských křesťanů, kteří přijeli do České republiky a do Prahy za svým zaměstnáním. Stali se součástí jednoho společenství, našli u nás prostory k vlastním bohoslužbám a další zborové činnosti. Vzájemný vztah stvořujeme každou dobrou neděli v měsíci ve společné českokorejské bohoslužbě, která je díky promožení způsobila na všechny projektů. A tak, tento dračí výměrek jsme připravené zakončím uvítání. Vítejte do farního sboru České církve evangelické na roce kostelů. Ještě budou nějaká povídání, ale hudby já si musím, že je dost. Já mám všechny o mě, měl hovořit o přeji. A je tady, mám nevědět, takže já do mě uvedu, Ondřej Kolář působí u nás 6. měsícem, vybrali jsme si ho a zvolili za druhého faráře po gratulujoucí že Rožetovi, který se jenom také mezi námi, který u nás působil 2 roků a nyní si odpočívá. Sice nám všelijde pomáhá i při narodení, ale jako farář odpočívá. Když to bratr Ondřej Kolář je na počátku své dráhy, tak nebudete odpočívat, a prosím, aby pověděl něco o tom, co si připravil. Děkuji za slovo. Já jsem dostal zadání význam kostela Jakubova žebříku pro veřejnost. Budu se taky snažit být hodně stručný, mám asi 5 minut, tak se na to držím. Máme moc kostelů, což je především poznámka k tomu, co se v našich kostelích všechno děje. To je určitě to nejdůležitější, ne kostel sám, ale to, co se odehrává vnitř, lidé, kteří do něj přicházejí a duch, který tady vane. Ovšem od pradála bylo také podstatné, kde kostel stojí a jak kostel vypadá. V dnešní době sice kostel nemusí splňovat 1001 předpis, jak to bylo třeba u středověkých katedrál, ale ani tak vůbec není lhostejné, jak na návštěvníka nebo kolem jdoucího kostel působí. Je kostel pozvání, otevřenou náručí, symbolem živého, tedy také prostupného společenství, anebo je spíš uzavřeným prostorem pro pár vyvolených, dobře střeženým svatým teritoriem. Říká kostel, pojďte dál, jsme tu pro vás, anebo spíš říká vstupem prozvané, VIP zóna. Je kostel umístěn tam, kde lidé skutečně žijí, kde je součástí každodennosti, anebo je spíš sváteční záležitostí vzdálenou všednímu dni. Dnes zjišťujeme, že poloha a podoba kostelů, které postavili naši předkové, už nám často nevyhovují. Kostely na kopečku jsou sice hezké, ale nejsou moc blízké třeba lidem s postižením. Některé velké bohoslužebné prostory už nedokážeme zaplnit a jejich údržba je nákladná. Modlitebny v městské zástavbě se často vůbec neodlišují od svého okolí. Desítky kostelů máme třeba v centru Prahy, ale kolem nich dnes už bydlí jen pár lidí.
obyvatel se soustředuje na okraji města, kde naopak kostely citelně scházejí. Jak by se dalo pokračovat? Jak je to teda s tím naším kostelem Krákova Žebříku? Nejprve pouze, zatímco v době svého vzniku se nacházel v podstatě na okraji Prahy, tak dnes tomu tak zdaleka není, je naštěstí mezi lidmi, kde se skutečně žije. Naštěstí také není v nějaké neobývané a svým způsobem vyprahlé turistické zóně. Nechce tedy být stranou, nechce zůstat skrytý v nějakém chráněném prostoru. Je taky snadno dostupný prostředky hromadné dopravy, dá se tu na pražské poměry poměrně dobře zaparkovat. Na druhé straně ale kostel nestojí zase úplně uprostřed sídliště, uchovává si jistý mírný odstup. Člověk o něj, tak říkajíc, nezakopává, jako třeba o autobusovou zastávku nebo supermarket. Tuhle výhodu oceňují lidé, kteří se třeba hledají krátkodobé ubytování, nebo tady takovou oázu klidu. Architektura kostela, tady už bylo něco řečeno, dodnes poutá pozornost, zvláště myslím vstup do kostela působí tak přátelsky, neizolovaně a velkou předností jistě i bezbariérový přístup. Nebo taky příjemná zahrada, kterou užívají nejenom návštěvníci bohoslužeb, ale i účastníci třeba různých kursů, setkání mládeže, konferencí, oslav a tak dále. Takže shrnuto, poloha, vzhled i vnitřní uspořádání kostela předurčují k tomu, aby nebyl jenom nějakým bohoslužebním prostorem, ale aby sloužil také širší veřejnosti. Aby tak říkajíc vyzařoval do svého okolí a zval ke vstupu. Jsem přesvědčen, že to svou úlohu taky skutečně plní, podle našich možností samozřejmě. Na závěr bych řekl, že důležitým úkolem dnešní církve je najít správnou rovnováhu na jedné straně mezi službou, která je zaměřena na tradiční věřící, a na druhé straně službou veřejnosti. Nejde vůbec o to nikoho hned uvracet na míru, ale spíše vůbec ukázat, co je církev dnes, nabídnout něco, co jiný nedokáže. Takže je o to najít jakousi rovnováhu mezi insidery a outsidery, mezi službou těm, co jsou vnitř, a službou těm, co jsou venku. Třeba jenom zvědavě nahlížejí dovnitř. Je to samozřejmě těžké. Zaměříme se na ty insidery, tak se církev odebírá do dobrovolně zvoleného geta, takové posvátné izolovanosti, z níž povýšeně hledí na zkažený svět kolem. Ale zaměříme se zase na ty druhé, na ty, co jsou venku, tak se může kostel snadno proměnit v jakési kulturní středisko dětí a mládeže, nebo denní stacionář pro seniory nebo něco podobného. Já pevně doufám, že s Boží pomocí dál zůstaneme tím, čím jsme především, tedy místem bohoslužby a zvěstování evangelia, ale zároveň taky nikdy nestratíme ze zřetele, že nás Bůh posílá ven do světa a mezi lidi. Děkuji vám za pozornost. O těchto chvíl ti, kdo říkali, účinkovali, uvětní ruci, byli rádi, když sedíte, koukáte, pozorujete. Ale teď budete mít povoleno zvednout se ze židlí, podívat se do haly, kde se zpracovává z korejské komunity sestra Jim Kim, možná to čtu komicky pro Korejce, ale takhle to je jistě nechtěl. Tak připravila na stolku jedno z korejských jídel, je to kimbap, závitek z rýže, mořské řasy, uvnitř zelenina a krabí tyčinky. A jestli se dobře informoval, že tak bude ochutnat, takže se můžete zeptat, jak se to vytváří, nebo prostě ukáže, jak to dospělá. Takže halé, závitky a sestra Barážová. Pak budete zavčas volat, jenom to zavčas
nás bude v 8 hodin, kde budeme pokračovat s dalším programem v tomto sále. A ještě 20 hodin. Ještě 20 hodin. Ještě 20 hodin. 광고 말씀드리겠습니다. 8시까지 지금 쉬는 시간이고요. 다 이제 오래 계셨으니까 일어나셔서 교회 구경하시면서 준비된 저 뒤에 보시면은 오픈센터 위치하고 그 다음에 한국 음식 조금 준비되어 있으니까 드시면서 교회 구경하시면서 이제 8시까지 다시 이 자리로 모여주시기 바랍니다.